Hej, noťa si. Proč sedíš u Milady na stolu? No, včera Milada říkala, že chytla nějaký vir a jako správný kolega si snažím pomoct. Takhle by to mělo být. A na co jsi přišel? Právě teď se snažím zjistit, jestli je to souborový vir, anebo ne. Pánové, na přechodu poblíž parku došlo ke kolizi. Někdo běžel přes přechod a porazil Marušku s Beruškou. Stalo se jim něco? Asi nic vážného, ale balerína je raději odvezla do nemocnice na vyšetření. A co tam dělala balerína? Zrovna tou křižovatkou projížděla. Tak balerino, řekni nám, co se tady stalo? Já jsem přijížděla k přechodu z této strany. Když jsem vyjela ze zatáčky, viděla jsem Marušku a Berušku, jak vstoupili na přechod. A co jsi udělala ty? Holky šly pomaloučku. Bylo mi jasné, že než dojdou do půlky přechodu, já budu dávno za ní. Tak jsem nebrzdila a jela dál. Ale prý holky někdo porazil, je to tak? Když jsem byla těsně před přechodem, tak nějaký šílenec vběhl na přechod. Stihla jsem zabrzdit, ale všimla jsem si, že ten šílenec narazil do holek a zmizel. A nevíš, kdo by to mohl být? Nevím. Měl tepláky, mikinu s kapucí a na očích tmavé brýle. Tak noťa si, máš nějaké zprávy o holkách? Jenom pár odření na loktech a kolenou. Když si celý případ shrneme, tak to vypadá takhle. Víme jak, víme kde, ale nevíme kdo. Tak noťa si, hurá do práce. Pátračka? Pátračka. Díval jsem se na kamerový záznam a něco mě zaujalo. Podívejte se na úplný začátek, tedy od chvíle, kdy holky dojdou k přechodu. Že by mi něco ušlo? Podíváme se znovu. Tady vidíme stát holky, ale za chvilku vykročí. Stopni to. Co tam dělají? No, stojí a v ruce drží panenku. Ale oni mačkají, povídají si s ní. Ano, chvíli tam takhle stáli a povídali si s ní. Mám dojem, že si s panenkou nepovídali, ale že něco nahrávali. Nahrávali? Přesně tak. Možná by bylo dobré zjistit, co všechno je na panence nahrané. Holky, můžete mi prosím vysvětlit, co jste dělali s panenkou, než jste začali přecházet silnici? My máme mluvící panenku. Umí mluvit a můžeme na ní nahrávat zkazy. A mohl bych si ji na chvilku půjčit? Naší panenku. Přinesl jsem vám zatím jinou panenku. Poslechněte si, co je na nahrávce z panenky. Teď zmáčkneme panenku a nahráme vzkaz. Já jsem panenka Věruška a mám ráda Marušku a Berušku. Dávejte bacha! Co to bylo? Někdo řekl, dávejte bacha. To byl asi ten tajemný běžec. Narazil do holek, řekl dávejte bacha a potom zmizel. Nahrávání musela zapnout ta, která ji držela. Ale kdo řekl to dávejte bacha, ten hlas nepoznávám. Já taky ne. Provedl jsem analýzu na svém palubním počítači a našel jsem schodu. Ten hlas patří sportákovi. Ale on neběhá, on jezdí na kole.
Jezdil do doby, než se na kruháku kvůli němu vyboural blond. Teď má 3 měsíce zákaz. Tak sportáku, kápně božskou. Běžel jsi dneska přes přechod u potravin? Běžel, to není nic tajného. Makám na kondičce. A víš o tom, že jsi málem zavinil dopravní nehodu? Ne, to mi nepřišijete. Běžel jsem po přechodu. A co ty dvě holky? Maruška a Beruška. Co by? Měli dávat bacha. Potácili se tam, jak kdyby byli na výletě. Víš co? Nejlepší bude, když se na ten tvůj běh podíváme vedle. Teď jsi vběhl na přechod, ale jenom pár metrů předtím, než na něj byla balerína. Ale vůbec ses nerozhlédl. Byl jsem na přechodu, to znamená absolutní přednost. Omyl. Chodec nikdy nemá na přechodu absolutní přednost. Nejdřív se musíš podívat doleva, potom doprava, potom zase doleva, jestli něco nejede. A navázat s řidičem oční kontakt a ujistit se, že tě vidí. Protože kdyby bylo třeba náledí nebo mokro, tak by to balerína neubrzdila. To byla tvoje první chyba. Teď se pořádně dívej. Běžíš po levé straně přechodu a proto si vrazil do holek. Měl jsem to blíž, běžel jsem na čas, to je snad jedno, ne? Jedno je kolečko u trakaře. Na přechodu musíš vždycky chodit po pravé straně. Trošku jsem se o ty dvě holky otřel, no. Mají odřené lokty a kolena a navíc si je vyděsil k smrti. Je sympatické, že na sobě umíš tvrdě pracovat a taky oceňuji, že dodržuješ zákaz jízdy na kole po hřišti. S lidmi, kteří dodržují sliby, je možné se domluvit tak, že dají své slovo. No, to ano. A proto pokud slíbíš, že už se budeš chovat během přecházení, jak máš... Budu. Mohli bychom tě propustit, tedy pokud budou kolegové souhlasit. Já nejsem proti. Ale pozor, sportáku, seš v podmínce. Jeden průšvih a vezeš se. V pohodě, díky. Až pojedu závody, nechám vám čestný stupenky. Omlouvám se, že jdu pozdě, ale... A tohle je co? Rozpravuju tvůj počítač. Proč? Vždyť jsi říkala, že jsi chytla nějaký vir. To jo, ale do krku. Jo, tak. Já mám teplotu 38,5 a přišla jsem si pro práci, která je v tomhle počítači. A teď, když tohle vidím, tak mi stoupá ke 40 cenoťasy.